Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan docent Martin Konvička. Pane docente, dobrý večer, já vás vítám. Dobrý večer, taky vás vítám, jsem rád, že se slyšíme. Já taky jsem rád, že se slyšíme, zatím to funguje bez problému. První dotaz, byl jste v Rumunsku, jak se vám tam líbilo? Děkuju za optání. Mně se v Rumunsku líbí vždycky, protože to pokládám a myslím, že nejsem jediný za jednu z nejkrásnějších evropských zemí, co se týká přírodních krás a přírodních zajímavostí. Já jsem sice psal na blogy, že jsem byl v Rumunsku, ale vlastně jsem nevystrčil paty ze staré monarchie, byli jsme poměrně nedaleko od hranic v Transylvánii a byl jsem tam naprosto pracovně kvůli na takové poradě, řekněme, evropských vědců a ochranářů ohledně možná nejohroženějšího evropského motýla, který se jmenuje žluťásek barvoměný v naší republice a mnoha dalších středoevropských zemích už vyhynul. A vyhynul tady vlastně všude možně víceméně kvůli intenzifikaci zemědělství, nebo nedá se říct, aby si čtenáři, pardon, posluchači, abych nemátl. Není to proces posledních 20 let, ale řekněme posledních 100 let těch obrovských změn v krajině. A byť se mi v Rumunsku líbilo, tak jsem byl velice smuten z toho, že mnohé ty procesy, které tu krajinu ničí, a kterým se Rumunsko ubránilo za Čaušeska, nebo prostě sice za cenu toho, že bylo chudší, že ano, ale které tam prostě nezničili ten venkov tak jako tady, tak tam přicházejí až teď. Na druhé straně pozitivním zprávou jaksi bylo, že ti rumunští kolegové a maďarští nebo transylvánští prostě kolegové tam z toho koutu světa mají na věc zdravý názor, jsou zdravě skeptičtí, příjemně nacionalističtí a uvědomují si, a to je hrozně důležité, že ta jejich země má obrovskou odpovědnost za zachování v podstatě hezké evropské přírody. Poslední taková mimo politická otázka. Vy jste vědec zabývající se přírodou. V poslední době nás tady masíruje mainstream globálním oteplováním, straší nás horem dolem, že tady a na druhou stranu faktem je, že tady jakoby Česká republika vysychá, to je taky pravda, ale zase na druhou stranu takhle studený květen jsem zatím dlouho nezažil. No, tak ona to není tak úplně nepolitická otázka. Já myslím, že to je hrozně moc politická otázka z celé řady důvodů. A mohli bychom se o tom mluvit 4 hodiny a nejspíš bychom si nevystačili. Takže velice stručných pár poznámek. Ano. A první bude, že za posledních, řekněme, 20 let je opravdu velmi výrazně vidět oteplování klimatu tady v našich, řekněme, evropských středních šířkách. A teď pozor, ono to ani tak není vidět na teploměru, protože teploměr má výkyvy, že jo, noc, den, zima, jaro, ale je to vidět na odpovědích živých organismů. Prostě mění se areály rozšíření, mění se doby kvetení, jo, doby letu a tyhle ty věci. A to se opravdu posunuje velice výrazně a nečekaně rychle. Druhá, říkám posledních cirka 20 let. Druhá věc ovšem je, že takové věci se v historii a dokonce v dohledné historii, třeba když se pojádáme 100-200 let dozadu, na dobu, ze které jsou záznamy, jo, o tom, co příroda dělala a kdy se měřila teplota a podobně, tak takové věci se prostě hýbaly nahoru, dolů, poměrně opakovaně a často. A třetí věc, a teď proč je to otázka politická, ta třetí věc je, že opravdu cítím, a myslím, že v tom nejsem jediný, snahy ze strany establishmentu, ale taky ze strany nezodpovědných kolegů, odborníků, vědců, říkám těch nezodpovědných, snahy na tom vývoji profitovat, snahy ho nějak zneužít, využít, otočit, nahrabat na něm peníze nebo granty nebo prostě nějaké zakázky a podobně. A to, co vidíme vlastně v posledních týdnech nebo měsících s takovou tou slabomyslnou švédskou slečnou, ze které dělají v podstatě ikonu toho hnutí, teda stávky středoškoláku a tyhle ty věci, prostě kde komán je, abychom to... Tak, to je přesně ono. A když by do toho někdo z posluchačů trošičku zabrousil hlouběji, tak zjistí, že
Jedno z největších hovat ve vedení Evropské komise, jistý Timmermans, někdy na přelomu podzimu a zimy se opakovaně nechal slyšet, že bude třeba akcentovat problém změny klimatu a tím odvést pozornost evropské mládeže od nacionalismu. Protože jde to dohledat. Takže to tady máme. Jo? Ta Grétka není aktivistická 16-letá školačka, která zvedla mládež, ale je nástrojem těch nejspupnějších a řekl bych nejnebezpečnějších tady europrasat. Opravdu nemíním hledat nějaké jiné slovo. A smutné na tom je, že zneužívají mladou holku, že zneužívají mladé lidi, ale smutné na tom taky je, že celou tu debatu o tom, co s globálním oteplením, no, jestli probíhá, co s krajinou, co se suchem, že celou tu debatu to háže do takové kýčovitě fanatické roviny. Když vlastně ta debata přestává být racionální a když, a sám to asi na sobě cítíte, že mnohé z toho, co ti ekologové říkali a říkají, by vlastně bylo i rozumné a mělo, stálo by za to nad tím uvažovat, ale jakmile se to dostává do takovéhle, prostě do takového mediálně propagandistického kýče, tak se od toho lidi odtahují, alespoň tady v naší skeptické střední Evropě. A tím vlastně neslouží to vůbec ničemu. Slouží to jenom těm v podstatě zemským škůdcům z vedení Evropské unie, případně z vedení některých korporací. Ano, ono to v podstatě jim to nahrává. Oni vždycky udělají, navíc tady ta dívčina je autistická. Já jsem četl její vyjádření, že nemá ráda školu, že všechno už zná, že nemá cenu chodit do školy a oni z ní dělají ikonu opravdu a přitom sledují jenom vlastní cíle. Ale teď se vás zeptám, ty cíle těch europrasat, jak jste správně řekl, ale ono to tak je, tak no, oni jsou v podstatě především zaměřený na zotročování lidí, na osekávání lidských svobod, které se před ještě 20, 25 lety o nich nikomu ani nezdálo. Co na to říkáte? Já mám také tu obavu. Já mám vážnou obavu, že ty současné elity si zkrátka, ty elity samozřejmě v uvozovkách, prostě ti lidé ve vedení, nebo jak to nazvat, ti, kteří se cítí být elitami, že si opravdu začali dovolovat to, co by si snad v dohledné, dávné historii, kam oko dohledne, jo, vedení žádné země nedovolilo. Jo. A co na to říkám, budu konkrétní, že jo, snahy omezit mobilitu obyvatel skrze takzvanou elektromobilitu. Ano. Snahy bránit lidem, jak si důstojně bydlet skrze ty různé energetické štítky a stále přísnější normy na novou výstavbu. Snahy vnutit lidem vegetariánství nebo omezit masovou stravu, že jo, což jsou vlastně a všechno pod záminkou teda boje s tím oteplením nebo těmahle věcma. Zaprvé i vědecko, ekologicko, ochranářsky to jsou nesmysly. Mohli bychom brát jeden ten bod po druhém a já bych vám tady mohl vysvětlovat, proč, co já vím, elektromobilismus nepomůže ochraně přírody nebo planety, ale to víme, to jsou věci, které posluchačům jsou naprosto jasné, protože s prominutím jsou jasné každému, kdo absolvoval fyziku a přírodopis a chemii základní školy. A to myslím většina posluchačů ano. No. Takže tady jsou to snahy jaksi, které nemají nic společného s ochranou planety nebo těmahle věcma, ale jediné, s čím mají něco společného, je urvat co největší moc a prostředky do rukou těch elit, ale urvat to jaksi na úkor těch slabších, těch chudších, té většiny nebo těch pracujících. Jo, já hledám slova, proto je opakuji a nechci prostě použít nějaké nevhodné slovo, ale zkrátka ten eurosystém dospěl do stádia, že už není schopen vytvářet pozitivní růst a pozitivní vize. A tím pádem ho napadá to jediné, co vás napadne, když nebudete schopen vytvořit nic pozitivního, a sice lupičství. A lupičství na úkor těch chudších, což je prostě ta největší prasečina, jakou si samozřejmě dovedeme představit. No a mě jako přírodovědce znovu na tom bytostně mrzí, krom teda těch morálních věcí a politických věcí, o těch si nemusíme povídat vůbec, ale bytostně mě na tom mrzí,
že to je pro tu ochranu přírody silně kontraproduktivní, opravdu škodlivé, to, co tihleti blázni vymýšlejí. A uvedu jeden příklad za všechny, biopaliva. Že? Oni už od toho trochu ustupují a začínají vymýšlet ještě horší věci, ale to bláznění z biopalivy vlastně způsobilo boom, nejen řepkový boom tady ve střední Evropě, nad tím bychom možná mohli ještě mávnout rukou, ale způsobilo boom pěstování biopaliv v tropických zemích na úkor jaksi přírodních prostředí, na úkor deštných lesů a podobných biotopů. Ne proto, že by ty tropické země taky si lily jaksi olej do nafty. Oni v té Indii nebo Indonésii opravdu nejsou tak blbí, jako my v Evropě. Ale protože se vytvořil obrovský trh na ten jejich olej do naší nafty. A tak samozřejmě, kde je poptávka, tam je nabídka, že ano, garantovaný výkup obrovského množství například palmy olejné musel jaksi zaujmout pozornost tamních oligarchů a tamních kapitalistů, když to tak řeknu, a z důsledky pro tamní přírodu obrovsky negativními, z důsledky pro tamní komunity, tamní jaksi zemědělce, tamní lidi obrovsky negativními a v neposlední radě z důsledky pro celou planetu negativními, protože co si budeme povídat, tak jako my bychom neměli odstřelit vrchol Sněžky a namlít do štěrku, protože to není jenom naše Sněžka, ale je to jaksi přírodní odkaz celé planety nebo Evropy, tak se nám samozřejmě nelíbí, když někde v Indonésii kvůli jaksi zbytečně hubí nebo ničí prostředí orangutanům a gibonům, jenže oni to dělají kvůli nám. Oni to dělají, protože my to od nich kupujeme. No. A to je, prosím vás, pěkně vina tady tahleté pseudoekologie, tahleté špíny a je jaksi povinností, myslím, každého rozumně uvažujícího, teď ani nechci říct přírodovědce, ale prostě civilizovaného občana být proti tady tomuhle. A tím pádem mimo jiné volit v nejbližších volbách proti stranám a politickým uskupením, které tohleto dovolili a tolerovali. Jestliže prostě někdo, promiňte, že dělám oslý můstek, ale jestliže někdo říká, chraňte deštné pralesy a zároveň říká, že podporuje politiku Evropské unie a chce zůstat v Evropské unii a podobně, tak ten člověk je prostě magor. Evropská unie se svými takzvanými ekologickými politikami je největším škůdcem divoké přírody na téhle planetě. A to je asi vše, co k tomu chci říct. Já bych ještě k tomu dodal přece jenom jednu věc. Ten nesmyslný odklon od spalovacích motorů, především teď je, už to trošku přestalo, byl hon na dieselové naftové motory, tak on má dva aspekty. Za prvé, Volkswagen teď přišel s vědeckou hypotézou, nebo v podstatě výzkumem, že ku podivu dieselové motory jsou nejšetrnější k životnímu prostředí, daleko více než třeba benzínové. To je jedna věc. A druhá, že kdyby se elektrifikovala automobilová doprava, tak ta elektrika se bude vyrábět tak, jako se vyrábí z těch většinou tepelných elektráren, takže nebudou čoudit výfuky, ale budou o to víc čoudit komíny. A další věc, co říkáte tomu, že jsem četl takovou studii, že by kolabovaly takzvané blackouty elektrické sítě, protože to odebírá to nabíjení hodně, hodně energie. Jistě, že by se to všechno muselo dít, to zase nikdo, člověk nepotřebuje být nějaký super technik, aby mu došlo, že dneska máme nějakou výrobu a spotřebu elektrické energie a ta by prostě skokově vzrostla. Že? Každý sedlák ví, že když chce zvýšit spotřebu nebo dříve věděl, tak taky musí více pěstovat nebo vyrábět. A kde by se to vyrábělo, že ano? Nemluvě o věcech, jako jsou jaksi ztráty při přenosu a skladování a prostě první věta termodynamická, ta tu nikdo nezrušil, že jo? Ale skutečně uvědomme si, a já fakt si myslím, že říkáme posluchačům něco, co znají, že to trvání na té, řekněme, na té elektromobilitě a těchto těch věcech jde ruku v ruce s omezováním těch normál, té staré techniky, nebo té zavedené techniky, abych tak řekl. A tím pádem by způsobilo buď výrazné omezení mobility, nebo drastické schudnutí nižších vrstev.
A teď pozor, prosím vás pěkně, když říkám nižších vrstev, tak neměním těch 10% nejchudších, jo, nad kterými by možná některý cynický posluchač mávl rukou, jako co má co, nějaký nezaměstnaný si jezdit na dovolenou autem, ale nižších vrstev tím myslím opravdu 50%, jako tím myslím polovinu obyvatelstva. Uvědomme si to. Evropská, možná i více, jo. Zkrátka a dobře, tady tihle sociální inženýři a neomarxisté vedou válku s polovinou, ne-li větším počtem svých spoluobčanů. A víte, já tady částečně souhlasím s Petrem Hamplem, částečně ho doplním, že to je skutečně, nebo možná překonám, že to je skutečně válka z nenávisti. Tady se nám prostě vytvořila vrstva. Tady se nám vytvořila vrstva, která necítí žádnou sounáležitost, řekněme, s většinou svých spoluobčanů, která se cítí nad nima být povýšená, nechápe jejich starosti, štítí se jich a bojí se jich. A myslí si, že pokud tu většinu svých spoluobčanů jaksi zašlape do země, zničí doslova, takže jim bude nějakým způsobem lépe, jo? Že si prostě nějak pomohou. Ale to je sociálně a psychologicky ta úplně největší chyba, kterou ti lidé mohou jaksi dělat. A aniž bych šel do nějakých detailů, tak uvedu jenom jednu jednoduchou věc. Středověcí panovníci, kapitalisté rané průmyslové revoluce, ale vlastně nakonec i komunističtí ředitelé věděli, že se bez těch obyčejných lidí neobejdou. Protože někdo za ně musí bojovat, někdo za ně musí jaksi pracovat a když půjde do tuhého, tak si musí navzájem kryt záda ten, já nevím, a ten dělník při, řekněme, průmyslové katastrofě. To, když to takhle řeknu. A tahle ta dnešní vyšší vrstva se naprosto odtrhla od toho normálního prostého uvažování. A to je samozřejmě znak jaksi degenerace, zpupnosti, totální zkaženosti a taková vyšší vrstva prostě nemá být. A tím, že říkám nemá být, tak říkám, že musí být smetena. Protože se stala nebezpečnou nikoli jenom těm dole, ale už i sama sobě. Tak smetena. Existují dva, jak to teďka budu parafrázovat pana prezidenta Zemana, který sice mluvil o demokratické výměně, ale smést tuto nebezpečnou vrstvu se dá leda dvěma způsoby, volbami anebo Kalašnikovem. A protože nikdo nechceme tady rozpoutávat občanské války, které mezi námi v té Evropě hrozí, podívejme se na Francii, tam už se to pomalu stává skutečností, tak zbývají ty volby. A teď se podívejte, pane docente, na tu mediální masáž, která de facto neříká volte nás, eurohujery, ale která říká, oni to stejně mají všechno domluvené. Podívejte se, on ten Juncker udělal předpisy, že se to nesmí změnit, že to je neměné, takže ty volby nic jako v podstatě nic nezmění. Opak je pravdou. Jak vidíte tohleto, tu snahu těch eurohujerů a těch europrasat udržet se u moci tím, že v podstatě oni poukazují těm lidem, když někoho budete volit do Evropského parlamentu, tak mu přinesete strašlivý peníze a to chcete? Oni chtějí, aby byla malá účast ve volbách, aby ano, se tam nedostali žádné progresivní vlastenecké strany. Jak z toho, pane docente, ven? Jak? Já teď zkusím získat trochu čas, protože těch otázek bylo spousta. Já nejdříve trošku poopravím pana prezidenta Zemana. Oni jsou různé další způsoby než volby a Kalašnikov. Jo? Jsou různé jejich kombinace. Jsou takové způsoby jako mezispůsoby, řekl bych. Jo? Mezi těma volbama a Kalašnikovem ještě existují třeba facky. Jo? A tyhle ty prostě jaksi věci, nemusíme prostě hned po, řekněme, prohraných volbách sahat k palným zbraním. Jsou o tom za chvíli více. Ale ano, ty eurohujerské strany, jo, a druhá věc, vy jste tady říkal, že nikdo tady nechce občanskou válku. A já s váma nesouhlasím, protože tu občanskou válku tady vyprovokovávají současné
vládnoucí elity, současný establishment. Já myslel, se chovají ano, jako... Já jsem ale myslel lidi, obyčejní lidi. Kdo z nás? No tak jako snad se shodneme, že takový Jurečka nebo Telička taky jsou lidi, jo? Teda tvrdí se to, tak přiznejme jako jim tuhletu vlastnost. A já prostě nesouhlasím s tím, že tady občanskou válku nebo napětí a vzrůst toho konfliktu nikdo nechce, protože ti jmenovaní, ty evropské vysoké šarže, dělají všechno proto, aby ji vyprovokovali. Jo? A to jsou ty urážky obyčejných lidí, to jsou ty řeči o nacistech, nacionalistech. Jak jsem cestoval potom po těch transylvánských horách, tak mě ta mediální masáž trošičku unikala, jo? Nebo nejsem ní tak zanořen, jako asi většina posluchačů, ale zkrátka to provokování, urážení, dehumanizace, jo, oponentů, vylučování oponentů z veřejného prostoru, to prosím vás pěkně není nic jiného, než příprava, nebo než kolíkování hřiště, nebo než tlačení těch oponentů do kouta tak, aby jim nic jiného, než řekněme nedemokratické, nebo nedemokratické, ale než radikální způsoby řešení těch věcí nezbývaly. Jo? A proč to teda dělá ten Juncker a spol, to je mi záhadou pochopitelně, mám proto různá vysvětlení, ale oni opravdu tu občanskou válku vyprovokují, jak v té Francii, tak všude jinde. A prostě já nemůžu si pomoct, ale tady musím oznámit posluchačům, že si opravdu myju ruce, protože s kolegy už z IVČRN, z BPI a později s dalšími prostě kritiky a aktivisty jsme dělali všechno proto, abychom tu veřejnou debatu nastartovali, aby ty naše hlasy byly slyšet a všichni víte, jak to dopadá. A mohl bych teď zmínit prostě blokace na sociálních sítích, popovídáme si o to o detailech. Vy jste se mě ptal, jak to vidím s volbama a s volební účastí. Já tady můžu říct jedno. Prosím vás, milí posluchači, běžte volit. Protože ta snaha donutit jaksi nebo přimět prosté lidi, aby nevolili, aby nad tím mávli rukou, to není nic jiného, než jakási snaha o zavedení jakéhosi neofeudalismu, jo? Takového toho, volit budeme jenom my, státní úředníci a vysoké šarže, a ze svých řad si teda zvolíme ty největší kretény a ti nám povládnou. Jo? U evropských voleb posledních byla účast tuším 18%. Ano, 18. Tak není divu, že tam, co tam seděla ta smečka, co tam seděla. Je skoro zázrak, že tam nebyly ještě větší hovada, než tam jsou, jo, za Českou republiku. Prosím vás pěkně, běžte volit. Právě proto, že ta účast bude tak malá, tak, nebo možná bude malá, tak udělejme něco, aby ta účast nebyla 18%, ale 30% nebo 40% a prostě pojďme tam, je to pár minut, že jo, v ten pátek nebo v sobotu, prosím vás, běžme tam a hoďme to patriotickým kandidátům, protože jinak nám fakt budou vládnout ti Stanové a Teličkové a Piráti a to přece nechcem. To přece nechcem. Já neříkám tady nic nového, nic objevného. Myslím, pyšně prohlásím, že kdyby tady za tím mikrofonem seděli Salvini nebo Le Penova, říkali by teď přesně to samé, protože prostě my musíme jít volit. Ano, přesně, musíme udělat opak toho, co chtějí oni. A prosím vás pěkně, ještě něco. Milí posluchači, teď zase budu trošku pravdivý, jo, až moc. Jasně, že, co já vím, 30-40% patriotických kandidátů, v což ten Salvini a spol doufají, neotočí s tím kormidlem. Ale je to šance hodit jim do toho soukolí písek, ano. Zastavit to šílenství a tak říkajíc přenést válku na území nepřítele. Protože teď si tím, tou bruselskou hlasovací a úřednickou mašinérií prohlasovávají úplně cokoliv je napadne. Vzpomeňme si jenom na poslední 2-3 měsíce, že jo, deklarace o právech Afričanů a tyhle ty prostě věci. Dělají to úplně drze, jo. Už jenom tím, že se tam hodí soukolí, že ten písek do soukolí, že se to zbrzdí, tahle to šílenství, neříkám zastaví, ale zbrzdí nebo přibrzdí, tak to by mělo dát jaksi evropským patriotům a občanům čas se nadechnout. Čas v podstatě
se skupit, čas přemýšlet, co dál, čas, jak si vytvořit struktury alternativní, protože teď, nebo v posledních měsících a letech, vlastně ten Brusel hnal dopředu tím jako vzhůru do pekel takovou, že co si budeme povídat, ani vlastně patriotům nebo opozici nedával šanci opravdu být na tahu. Jo? My jsme reagovali. My jsme reagovali a bránili těm největším zvěrstvům. Někdy úspěšně, někdy méně úspěšně. Ale to je špatně. My se opravdu musíme přeskupit a přejít do útoku. Protože jinak tady tenhle ten kontinent, naše města, vesnice, rodiny, školy dopadnou tak šíleně, ale tak šíleně, že prostě se budeme dívat na takové ty záběry z Berlína 45 a závidět těm, co přežili, protože ti měli aspoň jako pohodu, že jo, dostali chleba, vodu, měli nějakou budoucnost. To, co připravují evropské velelity, to je svět bez budoucnosti. Před chvíli, teda přesněji včera, jsem viděl čísla ze Švédska, co se děje ve Švédsku. Nejsem dobrý na čísla, ale zaujaly mi tam dvě. První byla, že 40 tisíc Švédek mladých, teda Švédek, my víme, kdo to je, ale to je jedno. Zkrátka 40 tisíc dívek ve Švédsku má upíšlané klitorisy. A druhá informace byla, že v loňském roce tam bylo 172 pumových útoků, 172, a letos už jich bylo 80. Jo? To je přelom dubna a května. Mm-hmm. Raketový nárůst. Ano. A to je budoucnost, ke které směřují ti Junckerové a ty Merkelové. A to je bohužel budoucnost, do které nás míní táhnout jako krysař z Hameln, tady ten Fiala a tady ten Ivan Bartoš, jo? Prostě tihlecti naprostí šílenci. A takže pojďme k volbám a hoďme jim do toho soukolí co nejvíc toho písku. Přesně tak, tam se lidi píšou, že i když budou volit tyhle nacionalistické strany, takže se to neotočí. Přesně jste to pojmenoval. Hodí jim aspoň do toho soukolí písek, aby se to zadrhlo. Aby se to zadrhlo a abychom mohli se začít tomu otočení opravdu vážně připravovat. Přesně. A další věc. Já jsem, možná jste to nezaregistroval, ale představte si, že ve Švédsku, když jsem mluvil o Švédsku, už rezignovali na integraci migrantů, protože se jim to naprosto nezdařilo nikde v Evropě. Takže se uzákonilo ve Švédsku povinná výuka těch migrantů, těch dětí v jazycích, kterými hovoří především arabsky. Takže ve Švédsku bude povinná arabština pro děti, které jsou arabského původu. Na tom, prosím vás pěkně, pane redaktore, není nic překvapivého. Kdo zná ale úplně ty nejzákladnější věci o islámské víře, to znamená opravdu na úrovni slovníku naučného, jo? Kdo zná ty úplné základy, tak ví, že tam není možná integrace. Jo? Protože integrovat se do jiného kulturního či věroučného prostředí je pro ně největší hřích, jo? Chtít prostě po věřícím Muhammedánovi, aby se někam integroval, to je jako, co já vím, chtít po tady běžném Evropanovi z ulice, aby snědl svou babičku. To se prostě nedělá, jo? To oni nesmí, to je pro ně to největší tabu. To byla od začátku lež, nějaký keci o integraci. A měli velkou pravdu takoví ti humoristé, nebo kdo to byl, kteří říkali, že to bude naopak, že Evropa se bude integrovat do kultury jejich. To se samozřejmě děje. A děje, to, ano. To není. Teď v lepším případě, a teď jako, já samozřejmě už nemá smysl mluvit o Švédsku v nějakém pozitivním smyslu, ale podívejme se, jak by to dopadlo v lepším případě. To znamená, že by třeba ti migranti opravdu nikoho nepodřezávali, neznásilňovali, žili by si v nějakých svých čtvrtích a do situace toho zbytku Švédska by se jaksi nemotali. No tak v tom případě by ta výuka v arabštině na tyhle věci způsobila, že bychom tam měli dva, případně tři, čtyři národy či kasty vedle sebe. Že? Ano. Vznikla by tam, to v tom úplně nejlepším případě, kdybychom žili, jak říkají občas dobroseři, nikoli spolu, ale vedle sebe, nebo něco takového jsem slyšel. No tak, chceme tady v Evropě kastovní společnost, chceme tady v podstatě apartheid, jo? Když si budou dvě, tři společnosti na jednom území žít podle úplně jiných zákonů a zvyklostí.
Vždyť to je pro Boha opak toho, jak evropská kultura funguje od doby Římské říše v podstatě. A současně je to opak všech těch deklarací dobroserských o nerasismu a bratrství a obohacování, že jo, tohle všechno by jaksi zaniklo. Takže zvláštním paradoxem tady toho multikulturalismu a dobroserství je, že v lepším případě nám vznikne tvrdě segregovaná rasistická společnost. V horším případě nám zkrátka dobře vzniknou jatka. Jo? Ale to ovšem, abych jako zase vysvětlil posluchačům, možná se mnou někteří nebudou souhlasit, ale to je opravdu specifická záležitost islámu. Mnohorasová společnost, kde nějak ty kultury se promíchávají, možná je. Takové případy známe. Nemáme to v Evropě, ale máme to v Karibiku třeba. Že jo? Máme to na jihu Spojených států amerických v některých městech. Brazílie třeba. Jo, dělá to samozřejmě, má to své kladné stránky, ale má to i své záporné stránky, ale může to být. Ale jakmile do téhleté situace zamícháte jenom trošičku islámu, tak je všechno špatné. Ano. Takže vlastně, ale to je vlastně naše staré téma, to myslím můžeme pominout. Teď bych se rád popovídal o vašem názoru o tom předsunutém nenávisti, to znamená, co se teďka přijímá a už se to taky funguje, to znamená, že oni předpokládají, že někdo by něco nenáviděl a tak se bude stíhat. Já vám řeknu konkrétní případ, který mi napsala posluchačka a není to o jako z dotazů nebo tak, ale já vím o tom, protože my máme zítra, v sobotu máme sraz Svobodného rádia tady u Kladna na Velké Dobré. Aha. A měli jsme přislíbený, že přijde do, pokud to stihne, Petr Hampl. Ale teď představte si, že tady to nemůžu najít, mi napsala paní, že já vím o tom, že on měl přednášky, Petr Hampl měl přednášky a měl přednášet v Brně. Ano, ale ta přednáška byla zrušená a tady se naše posluchačka ptala té paní, co to organizuje, a ta říkala, že nějaký student napsal udavačský dopis, že tam má, a to je ten předsudečný nenávist, že tam má přednášet fašista a městský úřad Petru Hamplovi tuto přednášku zakázal. Takže je možné, že jsme to dopracovali až k norimberským zákonům, pane docente? My už jsme za norimberskými zákony, že jo? Ale prosím vás pěkně, jinak. Já jsem s Petrem o té věci před chvíličkou mluvil a on mi slíbil, že mi pošle mailem jméno toho ksindlíka, abych ho tady veřejně sdělil. A ještě nic nepřišlo. Ale zhrnu pro ty posluchače, kterým to uniklo. Takže v Brně městská knihovna, to znamená zařízení města, odvolalo či zrušilo Petrovu přednášku, teda tak, jako chodí teď po městě, která už byla několik měsíců oznámena. Ano. Byla normálně v takovém tom kulturním programu, když si to prostě vezmete někde v sámošce, co se bude dít ve městě. A byla normálně veřejně, prostě se o ní vědělo. A nikdo s ní neměl problém. A najednou si nějaký studentík katedry mediálních studií a současně snad člen zločinecké organizace Žít Brno, toho všiml. A napsal teda udavačský e-mail, jo, a ta knihovna to okamžitě zrušila. Ředitelka té knihovny údajně. A teď prosím vás pěkně. Uvědomme si, že v norimberských zákonech byli teda ti Židé nějakým způsobem šikanováni, otřesným způsobem, ale aspoň se to dělo jaksi de jure z nějakého úředního rozhodnutí podle nějakých procesních pravidel. Hnus, samozřejmě, jo, ale my jsme se dostali do situace, když jeden kretén pošle udavačský dopis a velká instituce, ctěná, jo, městská knihovna, mu vyhoví
a zruší jaksi veřejné vystoupení spisovatele, protože Petr napsal knížek nějakých pár a tím pádem kdo má hovořit jaksi ke svým čtenářům nebo se svými čtenáři než spisovatele, že ano. A, takže tohle už je jakási taková, já nechci říct anarchie, to je prostě, já to prosím vás pěkně řeknu a stojím si za tím. Je to diktatura zmrdu. A řeknu vám proč. Protože když se zamýšlíme, kdo vlastně jsou ti hybatelé tady tohohle procesu, co to je za lidi, a všichni jsme nějaké poznali a všichni nějaké známe osobně, tak to jsou lidé hluboce lidsky nešťastní, velmi neúspěšní, ano. Jaksi v takovém tom občanském životě. Velmi často na nože se svou rodinou, velmi často dokonce na nože se svým okolím. Jo? To není, že by na té škole ten člověk byl nějak populární nebo tak. On tam může mít pár přátel, ale rozhodně to není takové to, že by to byl ten přirozený vůdce třeba svých spolužáků v ročníku, ten člověk, který přirozeně se dává v čele stolu, když to tak řeknu. Jo? A tihle lidé dostali prostě neuvěřitelnou šanci škodit. A jak to, že dostali tu šanci? Jak to, že ctěná městská knihovna poslouchá nějakého pitomce, který ještě nemá ani dokončenou vysokou školu a který prostě místo... Protože co by udělal odpůrce? Co by udělal odpůrce spisovatele Hampla? No šel by na tu přednášku. A tam by se s ním dohádal do krve. Ano. Ten by sebou vzal... Možná by sebou vzal pět podobných a udělali by tam nějaký virvál. Ne, že bych s tím souhlasil, jo? Ale to je pořád ještě, abych tak řekl, čestný způsob boje. Ale psát udavačské dopisy, to je ta největší špína, kterou si vlastně dovedeme představit. Jo? A to víme. A teď si všimněte ale, že normální reakce v normální společnosti by byla, že by ředitelka té knihovny, nebo kdo ten dopis dostal, ten dopis prostě smazal. Pokud by ten Vobejda otravoval moc, tak pokud tam byl podepsán, tak a opravdu by to s ním nebylo k vydržení, tak by ten dopis třeba přeposlala jeho nadřízeným, nebo jeho učitelům, nebo jeho rodičům. Podívejte se a srovnejte si to hajzla. No? Ale tady se stěna ředitelka zalekne nějakého blba. Jo? A já jsem řekl zmrdu a těmi zmrdy jsem ani tak nemyslel tady tohohle ušatého soplatého studentíka. Ale zase drsné typy v pozadí a nahoře, kterým tohleto vyhovuje. Kterým vyhovuje tady tahleta atmosféra, kterým podprůměrní si otevírají jaksi své smradlavé huby na průměrné a nadprůměrné, kterým vyhovuje, že tady vládne malost, křivost a špína. A teď se zeptejme, kdo jsou teda ti druzí? Kdo poskytují tady téhleté špíně ochranu, podporu? A není tak těžké si vzpomenout na jména jako Halík, že jo, jako Bakala, že ano. Janda. Jako co já vím, Rozumek. A teď si můžeme jako jít jedno tohleto vykutálené jméno po druhém. Zkrátka dobře, tady malinká hrstečka, řekněme, oligarchů a křiváků rozjela vlastně svou, já bych tak řekl, svůj vliv díky tomu, že ovlivňuje a manipuluje v podstatě zase ty nejubožejší. Jo? Lidi, kteří by neměli jak šanci se nějak realizovat a být zajímaví a být prospěšní a být šťastní. Jo? A ti Halíci s těmihle nebohými usmudlanými studentíky samozřejmě manipulují, jo? Vodí si je na provázcích a škodolibě se té nastálé situaci smějí. Ten studentík soplatý je samozřejmě pouze pěšáček v té hře, figurka určená prostě ke zneužití a k likvidaci. A to je na tom, prosím vás, pěkně to nejsmutnější. To znamená, ten studentík zaslouží pár facek, ale stany, soud a rychlé řešení zaslouží ti, kteří je to učí. Přesně, to je ono, já se té ředitelce nedivím, protože ona by, kdyby to neakceptovala, tak by... Podívejte, já se divím, promiňte, já vám skáču do řeči. Někdo, kdo je jaksi v tak významné funkci, jako je ředitelka městské knihovny obrovského města,
by měl mít tu páteř a jaksi ten mravní fundament a postavit se za takovou hodnotu, jako je svoboda slova. A nevěřím tomu, že to nejde. To jsou argumenty normalizačníků, protože všichni známe jiné dámy v této zemi, které se nesklonily, které si tu páteř udržely a dostali plným právem vyznamenání od prezidenta. Paní ředitelka Kohoutová ze střední školy, že ano. A pokud budeme před tady těmihle ksindly, pokud budou ředitelky knihoven, vysokoškolští profesoři, primáři, co já vím, a spol, před takovýmihle ksindly ustupovat, tak se dostaneme opravdu do nota prostého marazmu. A já jsem o tom včera napsal malinký, jenom takovou poznámečku. Ptal jsem je, jaksi kamarád na sociální síti, se mě ptal, jak to zastavit. A já to zkusím, mohu? Ano, povídejte. Já jsem mu odpověděl, že to musí zastavit právě ti vysokoškolští profesoři, docenti, ředitele knihoven, ředitele muzeí, vědci a tihleti lidi. Místo, aby se jaksi ustupovali tomu a dávali tomu prostě volný prostor, a tak to musí zastavit a za každou cenu. Prostě pěkně za každou cenu. Přičemž každou cenou míním i to, že by ten ksindlík měl prostě letět ze školy. Jo? A prostředky a možnosti na to jsou. Akademický kodex porušil, a když už se nenajdou tyhle ty legální a otevřené prostředky, tak ho prostě vysmáhnout u zkoušky a udělat to. A řeknu vám proč. Protože oni se nezastaví u Hampla a Konvičky a já nevím, Samkové a Okamury. Jo? Oni se u nich nezastaví, protože jak si z logiky věci budou chtít víc, dostali moc, že jo? Dostali moc likvidovat lidi, kterým nesahají po kolena. Jo? A navíc ti ctění páni profesoři a ředitelky knihoven a primářové a ředitele zoologických zahrad a podobně sedí v těch kanclech a na těch místech, kam oni by taky chtěli, že jo. A my přece známe z historie několik případů, kdy se tohle dělo. Kdy tahle ta špína dostala možnost vyskakovat si jaksi nad své, já nechci říct nadřízené, ale prostě nad lidi, kteří měli nějaké zásluhy a něco, dostala tu možnost a končilo to vždy tragicky. Jasným případem je Pol Potova Kambodža, Maova kulturní revoluce, arizace německých vysokých škol, akční trojky po únoru 48 tady. Ale i v Americe ve Spojených státech McCarthyismus. A dnešní totální bordel na univerzitách ve Spojených státech. Ano. A já to řeknu teď něco, co si možná málo kdo uvědomuje, ale dokonce i afgánský Talibán začal jako student totéž iránská islámská revoluce. Hybnou silou byli tihle nespokojení mladí. Jo? A výsledky všichni známe a tomuhle je třeba prostě, do toho je prostě třeba tnout při první možnosti. Tak jo? A já teď... A tady to není o ohledech. Oni je neberou. Takže si nás poslouchají teďko nějací ctění akademici, vědci, kulturní manažeři a podobně. Prosím vás, dámy a pánové, nedovolme to. Nedovolme to, protože oni půjdou po nás. Jo? Jim nejde o likvidaci nějakého Hampla nebo nějakého Konvičky. Jim jde o likvidaci současných vedoucích kateder, ředitelů divadel, ředitelů akademických ústavů, starostů, prostě kdekoliv teďkom zrovna jsme. A dneska už ani Donald Trump si nemůže nic udělat, nebo nemůže, může ve Spojených státech a bude muset. Jo? Když přece známe teď, je to pár dní, na Harvardově nebo Harvardské univerzitě vykopli děkana právnické fakulty, Afroameričana, protože studenti protestovali proti tomu, že se ujal jako právě jak jednoho z těch producentů filmových, nevím, jak se jmenoval, který byl obviněn v kauze mýtů. Dámy a pánové, poslouchejte dobře. Právník se ujme nebo vezme kšeft ve svém oboru. Ne, on předpokládám, že dělal akademika, ale zároveň si prostě uchovával nějakou praxi
právní, jo? To je normální, že to známe všichni. A právník, která vezme kšeft ve svém oboru a je studenty, které má učit ten kšeft, prostě vyhnán ze své akademické pozice. Tam se dostal takzvaný vyspělý západ. A prostě já říkám ne za žádnou cenu. A říkám naprosto vážně, že studenti jako ten, který udal Petra Hampla, nemají na vysokých školách co dělat. Tak já jsem chtěl, jenom dodám dodatek, jak jsem řekl, že se té paní ředitelce, nebo kdo to zrušil, nedivím. A nedivím se z jednoho prostého důvodu. Ta dáma není statečná a chce si uchovat svoji funkci a svoji teplé křeslo. Protože, aby se postavila přesně tak, jak jste říkal, pane Konvičko, tak to vyžaduje osobní statečnost. A já se vás zeptám, pohybujete se na akademické půdě, kolik znáte naprosto statečných profesorů, docentů, vedoucích katedr, já nevím, těch lidí, kteří by se dokázali tomu systému tvrdě postavit a riskovat s tím své postavení. Jsou takový, no, ale kolik jich je? To je dobrá otázka, protože když vám je vyjmenuju, tak to bude vypadat, že pochlebuju svým nadřízeným. Ne, no, to je jenom, jestli jsou. Samozřejmě, že jsou. Ale současně, vy jste říkal naprosto statečných, a tady bych podotkl skromně, že samozřejmě ani já nejsem naprosto statečný. Naprostá statečnost je velice vzácná, ale na druhé straně je to jakási vizitka toho našeho systému, že na tak důležitém místě je někdo, kdo statečný není. To by prostě nemělo být, že jo. Já bych očekával, že u někoho, kdo je pro boha ředitelem městské knihovny, tak ve velkém městě, ne prostě někde tady na Šumavě, tak, že takový člověk by měl mít něco za sebou a měl nějaký ten osobní kredit mít. A jenže my samozřejmě víme, kdo v našich městech vládne, jaká je situace. A tím jsme zase u toho, prosím vás, milí posluchači, pojďme k těm volbám. Tak já jenom tady dostal od paní Evy upřesňující zprávu, že to nezakázala ta organizátorka té v té knihovně, že to je kamarádka Petra Hampla. Ten zákaz přišel z nadřízeného orgánu, tedy z městského magistrátu brněnského, nebo z městského úřadu čtvrtí Žabovřesky. No, takže asi. Takže víme, odkud to vyjde. A zase, pane docente, kdo za to může, že tam sedí takový lidé? Já tvrdím, my všichni, kteří jsme si je tam zvolili do těch různých měst. Samozřejmě. Všichni jsme viděli výsledky posledních komunálních voleb. Ano. Piráti, ODS a další prostě. Ono je prostě třeba, ale ono to potrvá a bohužel asi musí ta společnost nějakým způsobem padnout hodně na hubu a projít si jakýmsi očistcem, jakým si prošla třeba společnost maďarská nebo ruská, abychom si, že ti Timolinoví paňáci, kteří k ním mluví z těch televizí a kteří říkají, já vyřeším problém nejlíp, ale kteří říkají, není problém. Jo, to je přece, takhle je vedená česká politika posledních, no přinejmenším od vystoupení BPI, že ten establishment říká, vždyť tady není ten problém. A to se netýká pochopitelně jenom migrantů, to se týká Evropské unie, to se týká životního prostředí, to se týká spousty věcí. Oni místo, aby řekli, co by řekl Winston Churchill třeba, přátelé, máme tady velký problém, já vlastně sám nevím, co s tím, ale pokusím se s tím něco udělat, udělám to nejlepší, co mohu, co dokážu, tak ti současní europolitici říkají, není problém. To je lež. Takže vážení občané, přestaňte, nedovolme jim, aby nám lhali. Jo? A dokud jak si budeme volit ty, kteří nám lžou a ti, kteří se z problému snaží vykroutit, no tak to tady tak bude vypadat. A to je asi tak všechno, co se k tomu dá říct. Ještě jednu věc, když už jsem tady citoval SMS-ku paní Evy, která se chystá jet k nám v sobotu na Velkou Dobrou, kde je sraz příznivců, čekáme hodně lidí. Tak máme široký okruh posluchačů, hodně poslouchá nás lidí, a tak se bojí, aby to taky nebylo zakázané. Takže, paní Evo,
nemusíte mít obavy, na velké dobré nám to nikdo nezakáže, protože jak starosta velké dobré, tak místo starosta jsou mi kamarádi a dostat by přes zubu. No, nám nemá nikdo co zakazovat, jo. Já teda ještě k tomu srazu, já tam nebudu, mimo jiné, rád bych přijel, tak poslouchám, ale po hrozně dlouhé době má být trošku slunečné počasí a nám kvůli té době ledové, která nastala, se jaksi zpozdila badatelská sezóna, takže budu trávit víkend pracovně bádáním v přírodě, ale je to opravdu, my přírodovědec má v tuhle dobu takovou tu dobu, jako má zemědělec, když jsou žně. Ne, no, ano. Že ano. My si nemůžeme úplně dovolit teď. Pane docente, budete mít příležitost na podzim. My to děláme na vyžádání posluchačů. Chtěli jsme to dělat jednou ročně, ale na vyžádání posluchačů to děláme vždycky v květnu a v říjnu. Mm-hmm. Takže v říjnu už žně mít nebudete. To má pravdu. Poslední taková okruh otázek, kterou jsme se domluvili, tak ta předsunutá nenávist. To je takové zvěrstvo, protože tím mohou ty úřady, pokud se to přijme ve sněmovně, já doufám, že ne, tak mohou obžalovat kohokoliv za myšlenku. A to je něco tak zrůdného, co tady nemá v historii obdoby. To ani za inkvizice se nedělo tohleto. Co na to říkáte, pane docente? Zase je to příznak té slabosti vládnoucí vrstvy, protože oni už se bojí i myšlenek. Ano. A zároveň příznak té jejich snahy opravdu toho oponenta nepustit ke slovu a zničit. A jak to dopadne ve sněmovně? Podívejte se, já už jsem tomhle trošičku cynický, nebo jak bych to řekl, protože ať se ta, jak si vládnoucí vrstva snaží sebe víc, tak my všichni vidíme, že prohrávají. Prohrávají na všech frontách. Oni možná prohrajou, možná vyhrajou volby, jo? Ale to vyhrajou, pokud bude malá účast. Ale to nebude znamenat, že by lidi měli více rádi. To nebude znamenat, že by lidé více věřili evropské myšlence a podobně. To bude pouze další jaksi Pyrrhovo vítězství. A jak jsem tady už opakovaně říkal, ty patriotické síly se musí nějakým způsobem seskupit, přeskupit, vzpamatovat, vytvořit si pozitivní program a pak prostě tu moc sebrat. Já nevím, jestli to přijde za měsíc, za dva nebo za tři, ale s každou takovouhle drzostí a neumaleností té současné vládnoucí třídy se totiž děje jenom jedno. To zase říkám s plným vědomím toho, co říkám. Klesá šance na to, že až se to otočí, takže budou dostávat něco jako milost nebo zhovívavost. Oni si prostě odřezávají ty mosty. Oni se chovají úplně stejně, jako se chovali třeba nacisté, když úplně ještě na poslední chvíli se snažili dokončit holokaust. No, a když jako úplně co nejvíce si odříznout ty ústupové cesty a co nejvíce to vyhrotit. Podívejte, já jsem teď ještě, povídali jsme si o Rumunsku, povídali jsme si o vnitropolitickém vývoji, ale ona se stala jedna hrozně zajímavá věc v Berlíně minulý víkend. Myslím mediální konferenci strany Alternative für Deutschland. Ano, Bundestag. Víme o tom. Ano, víte o tom samozřejmě. Nevím, jestli jste to tady měli v rádiu. Ne, zatím jsme se o tom nebavili. A tam se stala, to tak na těch 5 minut do přestávky akorát vyjde. V zásadě ta strana AfD pozvala různé alternativní blogery, zástupce alternativních médií a podobně z různých evropských zemí a povídali si tam prostě o tom, jak bojovat s tím mediálně politkorektním establishmentem. A hlavní hvězdou večera byl Milo Yiannopoulos, což je, slyšíte řecké jméno, Milo Yiannopoulos, že jo? Ale je to Američan, židořecký Američan, když to tak řeknu, z Kalifornie, na kterém je zajímavé to, více věcí na něm zajímavé. Především je na něm zajímavé, že je otevřený homosexuál. Dále je na něm zajímavé, že je provdán za Černocha. On říká, můj manžel je Černoch. A dále je na něm zajímavé, že v posledních prezidentských volbách otevřeně a velmi intenzivně podporoval Donalda Trumpa. Pod jaksi na stránkách nebo
v barvách toho nekorektního serveru Breitbart.com, který asi všichni známe. To je ten Steve Bannon. Ano, je to prostě blízký spolupracovník, byl a je to prostě blízký spolupracovník muže, kterému Trump do značné míry vděčí zase zvolení Trumpova jaksi volebního manažera. A takže zopakuju to ještě jednou nekorektně. Teplouš a Žid a ještě k tomu teplá mamka. A podporoval Trumpa ze spousty důvodů a jedním z těch důvodů bylo, že Trump vlastně jakýmsi způsobem se znovu zastal normálního mužného chlapa. Jo, normálního prostě chlapa, fotra od rodiny, živitele, děcek, vojáka, policajta, hasiče a podobně. No a teď jako prostě mezi námi, když je někdo doopravdický teplouš, nejenom takový ten mediální teplouš, tak má chlapi rád. Rozumíte? Já no. Trump se prostě chlapu zastával proti tady tomu všemu feminismu a zblblismu. Jo? Mm-hmm. Další věc samozřejmě, která toho Janopoulose hodně zajímá a zajímala je islám, protože moc dobře ví, že jako Žid a teplý k tomu by v islámu prostě v nějakém islámském světě nepřežil prostě ani než by řekl Švec. Jo? A on je prosím vás, takže znovu, teplý Žid. Jo? A je samozřejmě ještě k tomu intelektuál, chytrej chlap, vtipnej velice a tak. A oni té AfD dovolili tu konferenci uspořádat v Bundestagu, jak nějaký organizační výbor v Bundestagu, pod podmínkou, že tenhle ten pan Milo Janopoulos tam nepromluví. Takže, vážení posluchači, poslouchejte ještě jednou. 12. května 2019 bylo v Bundestagu zakázáno promluvit židovskému homosexuálnímu intelektuálovi. Teď si prosím vzpomeňte, kdo byl jaksi tím klientem táboru jako Osvětim. Ano, ano, ano. Byli to židé, homosexuálové a intelektuálové. Ano. Zkrátka a dobře, německý establishment si dovolil něco, co by si nedovolil od roku 45. Zachoval se antisemitsky, homofobně, sebral tomu člověku jaksi svobodu slova, on tam byl hostem třetí nejsilnější politické strany. A tohle je prosím Evropská unie květen 2019. A to, co já jsem už mnohokrát říkal, že Evropská unie se jaksi zpronevěřila všem svým původním ideálům, tak to se tady ukázalo v naprosto holé, jaksi v holých barvách. Říkám to mimo jiné i proto, a to je ta nenávist. On je terčem té nenávisti. Jo, to, že to je člověk, kterému byly sebrány, smazány účty na všech sociálních sítích, těch velkých. Ne, že dostal ban, ale prostě vůbec tam nesmí, jako jo. To, že to je člověk, kterému společnosti jako PayPal a jak se všechny jmenujou, odmítají. To, že to je člověk, který snad už nesmí ani na takové ty záležitosti, jako je Booking.com, jo, prostě nemůže si přes internet objednat ubytování, letenku, jo. Tohle to se děje. Židovský homosexuál, který si pouze dovolil jaksi obhajovat opravdové chlapy, nebo takové ty tradiční chlapy, protože se mu líbí. Jo? To je, pane redaktore, stejné, jako my bychom hájili blondýny. Jo? Prostě, ano, ale já chápu. Jo? A protože si dovolil jaksi hlasitě protestovat proti islamizaci západního světa. Ale pane docente, to nebylo jenom v Bundestagu. Už předtím se totéž stalo v případě Tommyho Robinsona v českém parlamentu. Ano, já to samozřejmě vím a stejně a mnoho dalších příkladů. Předtím to byl, že o 2009, když Geert Wilders v českém parlamentu. Ale ten Milo podle mě zaslouží opravdu speciální zmínku nebo projev, protože vždycky by se mohlo říct, že Tommy je bílý Angličan, heterosexuální a ti jsou přece fuj. Vždycky by se mohlo říct, že Wilders si barví vlasy a to je přece fuj. Ale neexistuje exemplárnější jaksi příklad něčeho multikulturního, přesně, tolerantního tak, a podobně, ano. než ten Milo Janopoulos. A přesto mu bylo zakázáno promluvit v tom Bundestagu. Pozor, protože prý je rasista. Ano, ano. Jo? On ano. má normálně, najděte si, milí posluchači, jsou normálně na internetu jeho svatební fotky.
jo, já někomu to může být třeba proti srsti, ale prostě fotky, jak má svatbu jako s Černochem, velikým chlapem, jo, a takže to je rasista. Tak je definován dneska rasista. Přesně. To znamená, jaksi doplňkově nerasista bude nejspíše bílá, asexuální, hysterická, bezdětná, transka ze Skandinávie, nebo tak něco. Tak ano, ano. Pane docente, teď si dáme tu přestávku, ve 14.9 se budu těšit zase na slyšenou. Napodobně. A je po přestávce. Pane docente, slyšíme se? Slyšíme. Takže ještě jednou dobrý večer a hned se dáme do otázek. Tak, tady píše posluchačka Denisa. Náhodou, pánové, předsučná nenávist je fajn. Podle tohoto zákona by byl nejdřív odsouzen ten studentský udavačský hajzlík. Pak by byl na tapetě třeba pan Hřebejk, pro kterého jsme rudá a hnědá prasata a celá havlérka. Zkusme ty jejich šílené zákony obrátit proti ním. Jinak dík za super pořad, píše Denisa. Pardon, musel jsem si odkašlat. Bylo by to takové švejkovsky české, kdyby se to podařilo. A možná je pomalu často zkusit, jo? Ale na druhé straně já mám obavy naprosto technického rázu. Protože normální člověk, 95% populace, prostě není nastaven tak, aby chodil na úřad s oznámeními, sbíral důkazy, udával, chodil po různých stáních a podobně. Ona totiž, já jsem zjistil takovou zajímavou věc v době, když jsem byl více exponován, ono i takové to bránění se právní je hrozně moc práce. Ano. Vstávat, vzít si záznamy, přesně vědět, co jsem kdy řekl, to prostě není jen tak. A je pravda, že třeba po Staroměstském náměstí, když úplně ve všech novinách se psalo, že jsme vystříleli půlku Prahy, možná si to ještě někteří posluchači pamatují, no, já. Tak tehdy v televizi vystupovali, strašně legrační, že dneska už vlastně člověk ani neví, jak se ti lidi jmenovali, ale tehdy to byli významní politici. Jeden byl Bohuslav, mám pocit, jo, tak tam byl nějaký ministr vnitra, taky už nevím, Chovanec, jo, Chovanec se jmenoval. A ti vykládali prostě, že jsem střílel v Praze a tyhle si prostě, a jsem blázen, jo, a tyhle ty věci. A já jsem tehdy naprosto vážně přemýšlel se svými právníky, že na ně podáme jaksi občanskoprávní žaloby a svačeme je stranek, jo. Ale i ti právníci mi říkali, hele Martine, ono to potrvá, bude s tím prostě patlání, budeme se hrabat ve špíně a pak jako kdo ví, co z nich dostaneme, oni mezi tím prostě budou, jo, přímo mi tehdy říkal můj právník, hele, ten Sobotka do té doby schudne a manželka ho obere o všechno a ty se tady budeš vlastně soudit s větrnými mlýny, jo, s chimérou, prostě nedostaneme z něho nikdy nic a ještě budeš odsouzen veřejností, že jsi jakoby mstivej, jo, že z něho jako chceš, že se chceš zahojit na tady těch nešťastných nebohých lidech, jo, a měli vlastně pravdu, jo. Kde je dneska Sobotka? No, je chudej a obraný manželkou a o poslední krejcar. Kde je Chovanec, to netuším, on zase někde asi vyleze, jo, ale prostě po těch lidech, z těch lidí nezbylo nic a ten soud by se pořád táhl. Jo? Ještě by se nejspíš táhl. A média, nebo prostě vnější pozorovatel by říkal, to je ale krvelačnej upír ten Konvička, když se tady tyhle ty nebohé politické mrtvoly prostě ještě dostat někde do exekucí. Jo? Jinými slovy, bylo by to fajn použít tyhle ty předpisy jaksi proti ním, ale ne každý na to má žaludek a vlastně i kapacitu, sílu, čas. A prostě peníze. Ano, jistě, a peníze. Tak a máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapal. Standa Pil z České Budějovice. Zdravíme. Zdravím vás, zdravím Martina. Zdravím. Ahoj. A chtěl jsem jenom říct, já jsem totiž poslouchal celý ten pořad, takže vím, že Martin nemůže, my jedeme na Velkou Dobrou. Tak jsem mu chtěl nabídnout, že by mohl jít s náma. Jedeme tam a zpátky. Ale asi to neklapne. Ale jako slyší mě, Martin? Ano, slyší jste ve vysílání. Jo. Dobrý. A, takže já jsem chtěl jenom říct to, co kdysi Martin použil v nějakým rozhovoru,
to hrdinství těch multikulty, futures, jak se dneska říkají ty, co bojují za tu planetu. Ať jdou bojovat za na ty neziskový kanceláře, ať ty lodě nejezdí do toho k těm libijským břehům, protože zasvinují planetu. Ať jdou protestovat proti těm kancelářím, který nabírají 2000 lidí na loď a jdou výletní lodí někam, mírnik, stírnik, pak to skončí někde položený na bok. Jo, to je takový to hrdinství slepý. Takže to je takový můj příspěvek a jinak zdravím vás, pane Kapal, a těším se na velkou dobrou. Já taky, tak bude vás hodně. No, já beru rodinu celou, takže 3 lidi přijedeme. Děkujeme. Jo, to bude hezky. Já na vás budu myslet na opačné straně republiky, nebudu říkat, kam jedu, jak si z důvodu spíše řeknu to opravdu trošku bezpečnostních, nepotřebuju tam mít prostě diváky, ale k tomu, co jste říkal o těch záchrancích, já bych ukázal ještě něco. Můžu? Ne, ty si nespomínáš. My jsme byli spolu v krajinské na půdě. Ty jsme spolu seděli. Já jsem to tady nechtěl ventilovat, záchrancům planety bych tě chtěl doplnit. No? A bude to znít dětkovsky, obávám se, ale já bych jim ještě vzkázal, jak pro boha se, ať studují. Teď myslím ty pseudoekology. Jo? No? Ať pro boha studují, protože slyšet tady prostě o zachráncích zvířat, kteří nepoznají bobra od nutrie, jo? No. A bojovnících za jaksi šetrnější zemědělství, kteří neví, co je jalovice a co kráva. A to je realita. No. Jo? To je realita. No, to já vím, a, takže nemusí nutně protestovat proti výletním lodím, ale pro boha, my, když jsme, vím, že to zní dětkovsky, ale když jsme chtěli kvalifikovaně nadávat na komunisty v 80. letech. To je přesně ono, ale jsme si opravdu četli ty jejich spisy, aspoň trošku. No. Jo? Opravdu do těch komunistických povinných předmětů jsme se, nechci říct, připravovali, ale prostě věděli jsme, co tam bude, věděli jsme, co je v těch knihách psáno. Prostě. A tak když teda chcou být tak skvělí, tak ať si vezmou učebnice středoškolské nebo ideálně vysokoškolské, chemie, geochemie, ekologie a pro boha si o tom, o čem žvanějí, aspoň něco nastudují. Pak možná nebudou žvanit tak hloupě. Ne, ale já jsem chtěl právě podotknout to, že oni protestují tam, kde jim nic nehrozí. No jistě, kdyby protestovali tam, tak tam by je vyhnali ochranka, všichni by hnali bejčákem pryč. A no, to je právě taková ta zbabělost. Tak já vám děkuju za zavolání, ale už tady čekají další. Jasný, dobrý, naschledanou. Naschledanou, budu se těšit. Tak my teď Bemu SMS-ku. Dobrý den, pane Kapala, pane Konvičko. Dnes kolem 15. hodiny jsem telefonoval kvůli zrušené přednášce pana Hampla na pobočku knihovny na adrese ulice Žabovrysky, Mozolky 52. Zde jsem hovořil s velmi milou paní, která se omluvila za zrušení a sama se podívala oficiálnímu důvodu. Snaha být apolitický, kdy uvedla za A. V minulosti zde Petr Hampl přednášku měl a byl odborný a apolitický. A za B, Petr Hampl není nikterak spojen s Voldovou do parlamentu EU. O zrušení přednášky rozhodla ředitelka inženýrka Libuše Nivická, které jsem se však nedovolal, píše Jiří Neuberg. Tak to bylo, to je policejně perfektně napsané, tak bych to řekl. Ano. Tak, děkuji. Další otázku vemu. Pánové, moc zdravím. Pan Konvička má pravdu. K tomu jsou tyto aktivisté osoby značně neatraktivní. Podívejte se na Moláčka a Cempera. Na první pohled úchyláci. Chtěl bych vyzvat posluchače, aby slušně napsali paní ředitelce knihovny a vyjádřili nesouhlas. Pánové, jste úžasní. Těm LGBT eurofašounům to ukážem. Petr z Prahy. Tak co na to říkáte, pane docente? No, tak líbily se mi ta dvě jména, samozřejmě. Já se, abych řekl pravdu, neúplně vyznám v Moláčkovi. Podle mě to je osoba, ale teď hovořím jenom o sebe, osoba absolutně odporná. A já, že poprvé jsem se s ním setkal, připomenu bohatýrskou historii, na jaře 2015,
když jsme si jako IVČRN chtěli pronajmout v Praze prostory na České zemědělské univerzitě. Byl to víkend a nikdo s tím na té univerzitě neměl jaksi problém. Jo? Prostě měli tam volný prostor, že výuka neprobíhá. Pronajali nám za komerční cenu. Dopátral se toho tenhle ten Moláček. A on byl, prosím vás, tu dobu tím, co je dneska. On byl redaktor České televize. Jo? A tenhle ten Moláček hrozil České zemědělské univerzitě, že pokud nám ten pronájem nezruší, tak to rozmázne v televizi. Jo? A prostě podle mě, já o tom tehdy psal, podle mě měl dostat padáka už tehdy. Jo? On je přece reportér, on má jaksi sledovat dění a třeba se tam mohl přijít podívat a natočit reportáž nebo co. A ne to dění takovýmhle způsobem ovlivňovat. Ta Česká televize, to je jasné, že mu nedala panáka, jo? Ale tím chci říct, Moláček nejdříve, možná i dříve, v roce 2015 dělal všechno pro to, aby v téhle zemi pomáhal islamizaci. To, prosím, on dělá ve svém volném čase. Nikdo ho tím nepověřil, jo? Nedělal to jaksi ze studia nebo tak, jo. A teď podívejte se, když dospělý muž napomáhá islamizaci, a říkám to pořád dokola, může k tomu mít v zásadě tři motivace. Buď je hrozně zbabělý, nebo je strašně zlý a přeje ostatním lidem prostě špatné věci, a nebo jsou to ty holčičky pod 12 let. Protože nikomu jinému než zbabělcům, zlým odporným sadistům a pedofilům se jaksi lidsky nevyplatí napomáhat islamizaci. A já nevím, která motivace pohání tohoto Moláčka, ale vím, že to je motivace hrozně jako silná, protože to dělal už v době, když se o tom skoro nemluvilo, když tady nikdo nějaké IVČRN skoro neznal, jo? Hrozně dávno a velmi aktivisticky. Jo? A to je asi tak vše, co bych tomu chtěl říct. A ještě, jak jste tam říkal, na první pohled uchylové, říkal čtenář. Já jsem před chvíli mluvil o tom Milo Janu Pulosovi, že jo. A já bych k tomu chtěl říct jednu hrozně důležitou věc. Nějakou tu 13. nebo 16. komnatu, a to se náhodou ví, má drtivá většina lidí, protože prostě nic lidského nikomu z nás není cizí. Ale když je někdo na první pohled uchyl, tak to není, že má nějakou zlíbustku nebo zábavičku nebo tajemstvíčko, ale že s tím není vyrovnán, že to prostě v něm kvasí, jo? Že to s ním tříská, že to s ním bouří, že s tím má takzvaně problém. Jo? Prostě může, kdyby se vedle sebe postavil homosexuál Janopoulos a homosexuál Cemper, tak a měli přátelé jako ukázat, který z nich je ten na první pohled úchyl, tak to bude ten Cemper. Jo? Protože ten je prostě takový jako slizký, jo? Jako je prostě vykroucený, vykřivený a o tom to je. Ne o tom, co má kdo jak si zalíbůstku, ale jak se k ní staví. A takže ti GLBT aktivisté nejsou teplouši a lesbičky, pro boha. Někteří ano, někteří ne, ale jsou to především lidi nesrovnaní sami se sebou, kteří svůj problém hážou na tu ostatní společnost a chcou se té ostatní společnosti pomstit. No. A na tom trvám a jak se říká v jednom krásném filmu, na tom chci žít i zemřít. Tak já jenom dodám, já mám s panem Cemperem osobní zkušenost taky. On se mě snažil několikrát dostat na nějaký rozhovor a protože já zásadně odmítám třeba i český rozhlas a českou televizi, odmítal jsem několikrát i další televize, protože nevím o tom, že by majitel nebo spolumajitel rádia vystupoval někde v jiném médiu. A tedy ten pan Cemper se tím, že mě tam nedostal před tu kameru, tak se potom mstil tím, že psal neskutečné bláboli, výmysly a já nevím, co ještě. A mstivost, jo, to je to slovo. Přesně tak, mstivost. Přesně, to jste přesně tak. A myslel si tím, že se nám tu popularitu tím, že my říkáme tady pravdu a naši hosté taky, takže nám uškodí, ale v podstatě uškodil sám sobě. Takže takhle to s tím, s těmi lidmi je, máte pravdu. Tak vemu další SMS-ku. Dobrý večer. Opravdu skvělý pořad, opravdu skvělý. Zítra stahuji a budu šířit. Děkuji, Radek z Horky.
Děkuju Radku z Horky. Já taky. To je moc hezké, ano. Tady další SMSka. Na začátku roku jsem panu Konvičovi poslal dotaz na Martu Albahary. Slíbil mi odpovědět, nic mi zatím nepřišlo. Mohl by mi odpovědět teď, píše Daniel Pirka. Jo, jasně, že vám mohu odpovědět. Marta se trošičku stáhla z veřejného dění, zejména proto, že má další děťátko s hodným, doufám aspoň, solidním gentlemanem, řekněme zvenkova, abych nemusel říkat odkud. Ale ten problém s těmi jejími dětmi a s tím, jak si otcem těch dvou nebo tří poloarabských dětí trvá. My jsme prostě opravdu nebyli úplně v každodenním kontaktu nějakou dobu, ale teda je naživu, je zdráva, ale stále je jaksi pronásledována, dá se říct, tady tou arabskojazyčnou nebo islámskou komunitou. A to pronásledování je takového typu, že oni zneužívají české zákony, jo, k tomu, aby tu holku prostě, nebo tu mladou ženu, tak říkajíc, dusili ve vlastní šťávě. Vy ty zákony znáte všichni, to jsou takové ty, že i rozvedený otec má právo se vidět s dětmi a podobně. Jo? Jenže současně se ty zákony dají obrovsky zneužít, když třeba vyhrožujete, že už ty děti neuvidí, jo? A podobně. A to je samozřejmě pro mámu strašlivé, strašlivé napětí. Ale opravdu naše styky se trošičku rozvolnily, ale hlavně proto, že teď má jaksi šťastnou událost v rodině a snaží se trošičku postavit na nohy a žít. Není to, to je dotaz můj. Ona dáma, která vystupovala tehdy na té Letné, když jste tam taky byl, pane docente? Na Letné to byla Beatrice Radosa. Aha. Marta je, prosím vás, pěkně, jestli taková ta slečna, která spálila Korán poté, co... nebo slečna, mladá žena, jo, když je rozvedená, tak poté, co kvůli spálení Koránu, jestli si pamatujete, pronásledovali takovou tu Slovenku z Ružička roka. Ano, pamatuju. A to Martino spálení Koránu mělo na Facebooku snad milion zhlédnutí, nebo nějaké takové úplně obrovské číslo. Tak to jsem, takže zeptám se na další, teda vezmu další SMSku. Dobrý večer, pánové, díky za super pořad. Co říkáte na to, že KSČM dají trestní oznámení na SPD a je to kvůli té afrikanizaci Evropy? Prý SPD lže. Bod 23 o legalizaci nových migrantů mluví jasně, že nevolit je lže konečná. Hana z Ústí nad Labem. Tak volit kohokoliv, kdo byl teď v tom Evropském parlamentu, je samozřejmě šílenství, že jo? Ale KSČM, prosím vás pěkně, oni se dostali do stejné situace jako většina stran toho politického kartelu, jak říkáme, těch zavedených stran. V jakém smyslu stejné situace? Prakticky každá politická strana má nějakého toho patriota ve svých řadách, euroskeptika, jo, který mluví tak jako pěkně k těm lidem a nějaké ty hujery. A komunisti mají vlastně to samé, že jo? Mají tam toho Dolejše jako hujera a mají tam poměrně, co jsem naposled zaznamenal, tak i ten Filip mluvil poměrně rozumně, jo? Ale v zásadě všechny ty strany jsou takové ani ryba, ani rak, ani čehy, ani hod. V zásadě jim vůbec nejde o nějaké programy a o nějaké zásady. Jo? A v tomhle smyslu je KSČM úplně stejná polistopadová strana jako každá jiná. Tak já bych jenom k tomu dodal, že ta afrikanizace v uvozovkách Evropy tak je skutečně pravda, protože no, to, jistě, to všichni to víme, četli jsme to usnesení Evropské komise a paní Hano včera o tom tady dokonce citoval z toho usnesení Tomio Okamura. Takže trestní oznámení může dát v této zemi každý na každého, z každého důvodu. Jak s tím policie naloží, je otázka druhá, že? Ano. Tak půjdeme dál. Dobrý večer, pánové. Je zvláštní, že po roce 89 měl Západ hlavní cíl státy rozdrobit, aby byly zranitelné. Víc Československo, Jugoslávie, Sovětský svaz. Jediné Německo se sjednotilo,
píše Ivana. Není to divné? Tak pokud bychom přistoupili na takový ten narrativ, že ty děje někdo řídí a někdo to má nějak pod kontrolou, tak by to asi divné jako bylo. Jo. Ale já myslím, že tady se děly nejrůznější procesy a možná i takový ten proces, chceme to jinak, než to bylo. Jo, takže Němci byli rozděleni, chtěli se spojit, Češi a Slováci byli spojení, tak se hold někteří, zejména slovenští politici, chtěli rozdělit. Ale víte, já nemám rád takovou tu paušalizaci, že něco chce Západ, něco chce Východ a podobně, protože ve všech těch zemích opravdu jsou nejrůznější, ve všech zemích, nikoli v Bruselu, že jo, ale v různých státech jsou různé směry, nakonec hodně lidí nadává na Ameriku, ale Amerika nejsou jenom jaksi ti šílení redaktoři z New York Times nebo ti ultralevicoví akademici z Univerzit Břešťanové ligy. Amerika je přece i prezident Trump, jo? Který zase jistě má své mouchy, ale kdo nemá své mouchy. Jo? Takže nedívejme se na to prostě s takovouto optikou, že něco chtěl Západ a něco chtěla třeba Jugoslávie, protože všechny ty jevy jsou výsledkem nějakých procesů, které jsou částečně řízené, ale částečně neřízené a často se jaksi vymknou, že jo? Nebo někdo má nějaký záměr a výsledek je nakonec jiný. No. Jinak já osobně, co se týče Jugoslávie, tak zásadně odmítám to bombardování, které tam prováděli a stydím se, že my jako Češi, ač se nás nikdo neptal po našem vstupu do NATO, jsme 14 dní po vstupu do této aliance povolili přelet bombardérů na Jugoslávii, za to se stydím. Byl to zločin, hloupost. Ano, ano. Ale pozor, všechno dohromady. Z hlediska někoho to byla hloupost a chyba, někdo si to prostě neuvědomoval vůbec, jo? Věřil tehdy té propagandě, z pohledu jiných to prostě byl jednoznačný zločin, ale to neznamená, že jsme to mohli úplně ovlivnit, jo? Ta Jugoslávie by se asi nějakým způsobem dělila každopádně. Mohlo se to dít podle jiných hranic, mohlo se to dít jiným způsobem, ale těch horkých hlav a emocí bylo v tu dobu hrozně moc. Co už bychom se jako asi zhodli, je, že řekněme ty mocenské složky v Německu a podobných zemích chtěli nějakou expanzi. Chtěli zabrat, co půjde a jak si svůj vliv protáhnout, co to půjde. Ale současně, a to je taková důležité si uvědomit, že oni Německo nebo německé podniky a podobně zdánlivě všechno vyhráli. Jo. Mají evropský průmysl, ano, jsou nejsilnější země EU. No jo, ale oni prohráli svou budoucnost. Jo. Jestli si prostě myslí tady někdo, že dcery evropských bankéřů a vnoučata evropských jaksi korporátních manažerů budou ušetřena těch hromadných znásilnění a potoku krve, tak to prostě není pravda. Půjdou na řadu poslední, jo, ale to je nějaká útěcha. Jít na řadu poslední je často blbá útěcha. Přesně tak. Mám další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím pana docenta Konvičku. Chci poděkovat za hezký večer, fakt nádherný. Pan docent je vždycky skvělej, jo? On to řekne natvrdo. A chci se zeptat pana docenta, odbočím teď z těch tématů. Mě jako kouká, ty prostě zajímaly kobylky, jo. Jsem chytal různé kobylky, malý, velký, zelený, hnědý, lítací, nelítací. Dneska nenarazíme s dětma pomalu na kobylku. A chci se zeptat, jestli existují třeba jako u rybářů nějaký cátky hmyzu, jo? Že by se třeba odchovávali a vysazovali nějaké druhy ohrožených hmyzů, protože myslím si, že ty kobylky tady chybějí na té zahradě. Děkuju. A poslouchám, krásný večer přeji. Zkusím odpovědět hrozně stručně. No, mohli bychom se bavit o tom, jestli to byly kobylky nebo sarančata, ale to není podstatné. Podstatné je, že pravděpodobně pozorujete jev, o kterém už se dneska hodně diskutuje v odborné literatuře. A to je dramatický úbytek hmyzu veškerého. Nikoli už na úrovni těch nejohroženějších druhů, jo? Že někde zmizí jason červenooký a okáč skalní a tak, ale nyní už bohužel
na úrovni biomasy, což není ta paní od zelených, ale opravdu jako živá hmota. To znamená na úrovni, abych tak řekl, početnosti, na úrovni na kila, na tuny. A děje se to celoevropsky. My víme proč, nejen, že to víme, odborníci a entomologové a ekologové předtím varovali už před 20-15 lety, ale samotné nás zaráží, jak je to najednou rychlé. A ten důvod, když ho řeknu úplně jednoduše, ale mluvil jsem o tom mockrát a zkuste si vygooglovat něco ode mě o hmyzu, tak ten důvod je především, teď se budete možná divit, ale není to vytrávení krajiny chemií, ale je to uniformizace lidského hospodaření v krajině. Zgleichschaltování toho, jak, co v té krajině prostě děláme. Monokultury. Taková ta seč 50 hektarů od kraje ke kraji v jeden den. Jo? Nejen monokultura, že sadíme stejné plodiny, ale i že děláme všechno najednou, všechno rychle, všechno stejně. Jo? A takže se vlastně, představte si to tak, jakože dlouhá léta to nebylo poznat, jenom prostě těch kobylek ubylo o 5% každý rok, jo? A najednou jsme se dostali do stavu, když pořád jich ještě bylo jakoby dost, ale najednou už se nepotkají, jsou daleko od sebe, začínají se hroutit jejich populace, začíná tam docházet těmhle těm jevům a děje se to v posledních cirka 5 letech velice rychle. Prosím vás pěkně, ta věc je napravitelná. Ono se ku podivu i v naší republice se pro tu nápravu začíná ledaco dělat. Jsou to první krůčky, ale jsou významné. A to, co jste říkal vy, jako vysazovat někde ta zvířata, aby byla, tak to by mělo smysl pouze v případě, že by pro ně bylo to vhodné prostředí a oni by ho přesto neusídlili. Takže ta náprava musí jít z druhé strany. Ne, že někde vychováme vagon kobylek a ty vysadíme do té zničené krajiny, ale že spravíme tu krajinu a pak se tam ty kobylky buď sami namnoží, anebo teda jim můžeme pomoct. A to můžeme pomoct se děje taky. Jsou to zase první vlaštovky, ale významné. A jsou to cílené programy třeba na takzvané reintrodukce některých nejohroženějších druhů motýlů a do budoucna jistě i dalšího hmyzu. Ale ta reintrodukce, to znamená jako znovu navracení, má smysl vždycky až poté, co se něco udělá s tím zničeným prostředím. A opravdu se to děje a mám tu velkou čest, že jsem takovým skromným spolupodílníkem několika takových projektů nebo iniciátorem a podobně. A občas je to trošku jako s politikou. Jo? My jsme volali po reintrodukci jednoho třeba vzácného hnědáska z Polabských nížin. Vypracovávali jsme záchranné programy, psali, burcovali před 10 lety a letos u té reintrodukce byl ministr ministr životního prostředí. A nikdo z těch, kdo tehdy s tím začali, nebyl jaksi ani pozván. Ale tady musím říct, že jsem rád, že se to děje. A kdyby to dělal Belzebub, bylo by to pořád dobře, protože důležité je, že se ty věci hýbou. Já mám taky dotaz. Všeobecně se tvrdí, že ubývá včelstev, a mě ale se na zahradě už třetím rokem usídlili čmeláci. A to není nic proti ničemu, jo. Včelstev ubývá z mnoha důvodů. Zase ten hlavní důvod je, co jsem říkal, ta likvidace krajiny. A to, že některé druhy, jo, i když jdou spousta druhů dolů, tak některé můžou být nahoru, jo. To neznamená, nemůžem si představit, že by to bylo. Není to trojčlenka, jo? Je to složitější. Je to rovnice o mnoha neznámých. Tak já jsem rád, protože čmeláci jsou krásní. Já jsem si o nich přečet, že podle zákonu... Teď to, že se vám usídlují na zahradě, ovšem může být samozřejmě dáno i tím. To může znamenat, že máte dobrou zahradu, ale taky to může znamenat, že to široké okolí je tak špatné, že utíkají k vám na tu zahradu. Jo? Oni tady mají místo, kde můžou právě se zalíst a to. Ale chtěl jsem jenom říct, že jsem si přečet o čmelácích, že podle zákonů aerodynamiky by čmeláci nikdy lítat neměli a lítají nádherně. To víte, tam je obrovská energie, kterou dávají do toho letu, jo? To těch křídel. Ano. A je to vlastně podobná situace, s jakou se setkávali na začátku nebo na konci 19. století konstruktéři letadel těžších než vzduch, že jo? Taky jim říkali, že to fungovat nemůže, ale to ku podivu funguje.
Tak já jenom, že jsem to čet nějakého toho odborníka a oni lítají a jak krásně. Já je mám tak. Rád. Další otázka. Pěkný podvečer vám, pane Kapale, a vám, pane Konvičko. A všem posluchačům Svobodného rádia přeje Jirka z Varů. V otázce předsudečních rozsudků a jejich použití proti jejich tvůrcům je nemožné. Vše, co je v současné České republice spravováno státní mocí v oboru justice a zákonnosti, je používáno jen k jednostrannému útisku opozice, prostě k zneužívání práva. Tedy nelze útočit právem proti současné chuntě moci. Ve zločinu jsou namočeny všechny strany, kromě SPD. Zde je důkaz a je tam odkaz http://u2.b/dwxvq4/5tdl. Tak, co vy na to říkáte? Ale já vemu nejdřív telefon a pak se k tomu vrátím, pane docente. Dobře. Tak, dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, Řezníček Pavel, zdravím vás, pane Kapál, zdravím Martina, ahoj. Ahoj, ahoj. Mám takový dotaz. Já jsem si všiml, že teďka se hodně budou rybníky a jestli to má vůbec nějaký vliv na udržení té vody v krajině a nějaký význam pro ty broučky, jo, jestli... Jo, přesně jsou na to dotace, tak bagráty se ani nezastaví, furt se budou nějaký rybníky, neříkám, že to je špatně, jo, ale že jakmile na něčem dotace, tak je to dost podezřelý, teda. Tak by mě zajímal názor Martina, jestli k tomu se může vyjádřit, nebo má nějaké informace. Je to taková ta zase rychlá kampaň, zase rychle něco udělat a sama si tušíš, že budovat rybník je větší jaksi obrat a točí se tam víc peněz, než kdyby se, řekněme, budoval mokřad, že jo. Protože ten mokřad stojí méně peněz a udrží v té krajině, nebo kdyby se likvidovaly meliorační trubky třeba, jo, to není tak vidět a nestojí to tolik peněz a tím pádem méně peněz zůstane těm, kdo si požadali o tu dotaci, jak si zanechty, že jo. A jestli to má nějaký pozitivní význam, může mít, Pavle, může mít, ale to hrozně záleží na tom, jak se na tom rybníku bude hospodařit, jo. Pokud výsledkem bude taková ta přehnojená kapří břečka, tak to příliš velký pozitivní význam mít nebude. Ale to je fakt věc, kterou tady od stolu, když nevíme ty jednotlivé případy, asi nevyřešíme a je to na jindy a na jinou debatu. Já jsem myslel teda spíš ohledně těch broučků, ne? Ohledně ryb a takové, ale... To je ono. Budu naprosto konkrétní. Dnešní intenzivní chovné rybníky, kde se ty ryby přikrmují, kde se lije močůvka, aby tam bylo víc zooplanktonu a fitoplanktonu. Jo, jo, jo. A tím pádem potravy pro ty ryby, tak v takovýchhle rybnících nežije vůbec nic. Jo. Historicky rybník musel si jaksi vystačit s těma živinama, které dostal sám od sebe nebo s nějakým tím letněním, s tím, že se tam chodili koně plavit a podobně. Měl menší výnos ryb, samozřejmě. Ty výnosy jsou dneska rekordní, ale tím pádem tam podobně. Prostě přijde se potřeba něco, kde jsou super intenzivní rybníky s obrovskými výnosy kapra a tam opravdu tam nežije ani kačena. Jo? To je mrtvo. A pak si najde nějaký drobný vlastně malého majitele a uvidíš ten. No, takže to je vlastně takový vepřín, dá se říct, pro kapry. No. Ano, přesně tak. Vepřín pro kapry. Dobře. Tak já děkuju za odpověď. To, co dělá rybářství, je opravdu řepkoviště pro kapry. Ano. Jo, ale ne každý takový je a nedá se paušalizovat. Tak. Jo, rozumím. Tak jo, super, děkuju za odpověď. Jinak na tu naší akci furt myslím, takže pomalu by se to mohlo rozjet. To pak se domluvím osobně. A jinak se ukážu na té velký dobrý zítra, abych se měl teda zítra, pardon, co potuáš. V sobotu. Ukázat, tak to snad půjde. Dobře, půjdu se těšit. Jde o přednášku, jo? Mám pocit, že v Karlových Varech. Ano, o přednášku jsme se bavili, ano, je to tak. Tak jo, pak se domluvíme, nebudu zdržovat. Okay. Zatím díky, ahoj, nashledanou. Nashledanou. Tak já se vrátím k tomu, co říkáte na to, že proti současné chuntě moci, především v justici, nemáme šanci uspět, otočit ty předsudečné
zákony proti establishmentu. Něco na tom bude. Fakt těžko, znovu už jsem o tom mluvil, fakt těžko říct, možná by se to v některých ojedinělých případech podařilo, nebuďme zase tak skeptičtí, ale ta energie do toho vložená asi by byla obrovská a pravděpodobně by nestala za to. Ale nahrál jste mi na jinou důležitou věc, kterou jsme zamluvili v té první půlce, když jsme mluvili o těch volbách a Kalašníkovech. Právě ten mezistupeň, jak znovu získat tu zemi, je v tom nedovolovat tomu establishmentu prostě ani pít. To znamená, kde si něco dovolí, já nevím, přednáška o multikulturalismu ve škole, povinná návštěva nějaké debilní výstavy, jo, tyhle ty věci, tak tam se všude ozývat, všude bojovat, prostě ukřičet ty starosty, chodit na ty městské rady, ukřičet ty naše zastupitele, když je tam máme za strany, které jsme volili, tak prostě po nich chtít tu práci, protože ono obecně platí, že ty věci nejdůležitější pro tu kulturní politiku, pro to prostředí v té zemi, se opravdu dějí blíže těm občanům. Jo? Ten parlament a vláda s tím zase tolik nezmohou. Ale když pak člověk vidí dny arabské kultury v Plzni, jo? Tak někdo to musel povolit, někdo to garantuje, někdo to financuje, někdo tam chodí. A to je prostor. Tam by měli prostě občané z dola se organizovat a bránit, zastavovat, ptát se, otravovat ty úředníky. A on totiž ten Obejda na nějakém tom odboru školství nebo kultury nějakého městského úřadu taky třeba není nějaký fanatický podpůrce arabské kultury, taky se mu to třeba zajídá. Jo? Ale když z jedné strany cítí tlak a z druhé strany necítí protitlak, tak je jenom člověk. No, takže my musíme dělat ten protitlak. Ano, je to přesně tak, jako mi psala posluchačka, že na škole v Praze 6 přišel žák 6. třídy s tím, že se příští týden, některý den, mají dostavit do školy převlečený za děvčata a namalovaný jako děvčata a děvčata zase přijdou jako chlapci a v ten den se budou chovat opačném pohlaví, než jaké jsou. Tady v Česku? Tady v Česku na Praze 6. A kdy, pro boha? Bylo to minulý týden, jsem dostal tu informaci. To je zajímavé, pane redaktore, že my máme dneska v tom pořadu samou ekologii a samé úchyly, ale já se k tomu musím nějak vyjádřit. No, proto vám to říkám. Pokud se budu opakovat a už jsem to tady říkal v tomhle pořadu, tak mě třeba zastavte. Všimněte si jednoho zajímavého paradoxu těch genderistů. Že oni na jedné straně říkají, že to jsou jenom role. Jo? Že je prostě mužská role, ženská role. Ano. To je sociální konstrukt. Jo? Oni říkají sociální konstrukt. Ale na druhé straně vlastně na tom sociálním konstruktu trvají. Jo? Že v takovém tom smyslu, když někdo není úplně 90-100% prostě mužný chlap, tak mu začnou podsouvat, že je vlastně žena. Jo? Přitom není nic špatného na tom, že některé holky jak si rádi hrajou fotbal a nosí kalhoty a někteří chlapi, co já vím, rádi vyšívají, nebo vaří, jo? Abych nepřeháněl tolik. Jo? Ale tady vlastně oni na jedné straně říkají, že ty role pohlaví by neměly být, jo? Že to je vlastně nesmysl, ale na druhé straně do nich ty lidi tlačí. Všimáte si toho? Byť třeba v tom opačném gardu. V opačném gardu, ano. Jo, ale je to zase vytváření těch bariér, zase vytváření nějakých stereotypů, jenom prostě opačných. No tak samozřejmě teď se nám to kecá s odstupem mnoha a mnoha desítek let. Ale kdyby to po mě chtěli, a já byl v té 7. třídě, tak bych šel oblečený úplně normálně. Možná bych si vzal čistší tričko a vycídil boty a řekl bych, že jsem lesbička mužatka, ať mi všichni vlezou na hrb. Jenomže v té 6. třídě byste tohle to nevěděl. No jistě, říkám s takovým odstupem. To je nejhorší, že oni prostě takhle útočí na lidi, na mladé lidi, kteří ještě nemají tu zkušenost a ten nadhled nad tím. Já jsem tvrdil, že rodiče, kteří s tím nesouhlasí, by ty děti ten den do školy neměli posílat, jistě, ale zároveň jistě. Oni dostali přípis té školy, že ty děti, které se nezúčastní, tak budou
tam nebylo napsáno mít problémy, ale že by to pro ně nebylo vhodné, aby nepřišli do školy. Tak jako v kulantně to bylo napsané, zkrátka vyhrožovali. Vyzývám tady ostatně rodiče, sám jsem rodič, že až se nám to stane, tak okamžitě podat na tu školu trestní oznámení. Okamžitě. A třeba ono už by se něco našlo. Jo? Protože zkrátka a dobře, tohle opravdu není sranda. No právě. Já vám řeknu, proč to není sranda. Ale čas nám hrozně letí. No, sranda, šestá třída jste říkal, že jo? Ano, šestá třída. No, to je start puberty, že jo? To jsou první menstruace a klukům začíná přeskakovat hlas. A v tu dobu jsou ty jako pohlavní role a to vnímání sebe sama opravdu rozkývané. Vzpomeňme si na to. Jo, vzpomeňme si na sebe, jak nám bylo, jako Franta už měl fousy a Libuška mu dala pusu a já tam sedím v koutě a kluci si se mnou nehrajou, jo, a všem se nám to stalo, jo, někdy v té fázi té 6. 7. třídy. A oni vlastně jako hyeny se snaží vlastně v tu dobu, když jsou ty děcka jako nejzmatenější, nejrozkomplexovanější, tak jim jakoby podsouvat, že nejsou jakoby úplně normální, že možná je něco v nepořádku a tak. A od té doby je prostě mást a podobně. A to je tak strašně nebezpečné. Jo? Mimochodem, mluvil jsem s jedním gentlemanem, který mezi svými nejvěrnějšími a nejužšími přáteli se svěřil, že je sadista. Jo? Ale jako samozřejmě konsensuálně, nikdy by mouše neublížil, ale prostě má tyhle ty zájmy a podobně. A ten mi říkal, že když si vzpomene, jaké měl, protože ono se to začíná objevovat opravdu už v tomhle mladém věku, jo? Tyhle ty představy a tak. A říkal mi, že když si vzpomene, kdyby v tu dobu se do něho začaly rýpat, jo, oblečením, takovými náznaky fetišu, nějakou sexu, jo, vlastně mu nepřímo naznačovat, že je nějaký divný, nehodnotný a podobně, tak říkal, no já si nedovedu představit, co by ze mě dneska bylo. Je to normální táta od rodiny, jo, prostě všechno v pořádku, jo, to je všechno jako, ale říkal mi, že v té 6. 7. třídě útočit na tyhle věci je prostě takovej zločin, že a věřím mu. A zajímavé je, že to bylo přesně z té opačné strany, jo? On je hypermaskulíní, když bych to řekl lékařsky, jo? Přesto říkal, že by ho tohleto mohlo rozkývat, zničit, do komplexu hodit, zničit mu dětství. Nebo dospívání. Přesně tak, ale ono to je ještě horší, pane docente. Zaslal jsem taky zprávu, ta už je staršího data, že se dělají někde, myslím, že na Moravě to je, ale nejsem si jistý, takže někde v České republice ve školce se dělají takzvané mazlící kloutky. Kam si mají v mateřské školce zalézt děti a hrát si navzájem se svými pohlavími. Já když mi to ta posluchačka napsala, tak jsem se ptal, jestli to není vtip nebo fake. Prej, opravdu ne. Je to podle nějaké německé normy nebo nějaké spisovatelky německé. Je to něco příšerného. Co na to říkáte? Jedno, co na to říkám, že jsme to v tom školkovém věku samozřejmě dělali, že jo, hráli jsme si na mámu a na tátu a na doktora a na tyhle věci, ale dělali jsme to tajně a s nejlepšími asi přáteli nebo kamarádkami a věděli jsme, že děláme něco nepatřičného, že ano, patří to k tomu věku, takové to objevování těch věcí, ale rozhodně to není něco, co by mělo být těm dětem jako vnucováno nebo řízeno. Jo? Na tohle si prostě musí přijít každý sám, protože to přijít každý sám, to je vlastně součást celé té věci. A když se do toho bude od začátku plést nějaká instituce, no nezlobte se na mě, přátelé, to prostě je špatně jaksi z principu. Tak máme tady telefonát, tak já mám telefonát, to bude to poslední, protože už se nám čas naplnil. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Vladimíre. Kamilňák Václav, já jenom krátce, protože už budete končit. Dcera chodí tady v Anglii do katolické školy a představte si, že nám o víkendu řekla, že tam učí muslimka normálně v hadru na hlavě. Tak jenom to jsem chtěl vám říct. V katolické škole?
Ano, v katolické škole. Takže pane docente, co vy na to? Dítě dejte do jiné školy, ale to se samozřejmě lépe řekne, než udělá, ale katolíci. To jsou ti, jak jim šéfuje ten kolaborant? Ano. No tak není divu. Katolická škola dělá přesně to, co katolická církev. Lidi, sundejte už si ty šupiny z očí. Katolická církev je instituce, která kolaboruje s islámem a spolupodílí se na islamizaci Evropy. Včetně svého nejvyššího představitele, který to tam táhne. Máte přesně pravdu. Tak. Proto taky byzantský patriarchát ho vydal na něj anatému a označuje ho za lží papeže. Ale to ani nemusí být byzantský patriarchát, vždyť Ratzinger ještě žije, že jo? Ano, jenomže no, je... Jako vždyť to je lží papež. Já neznám samozřejmě kanonické právo a nikdy jsem k tomuhle spolku nepatřil, ale tak trošku tuším, že dokud jeden papež neodejde na pravdu boží, tak je papežem, že jo? Tak jak to tam mají? Ano, Ratzinger je držen v ústraní, ani ho nepustili domů do Německa. No, nebudu to komentovat. Zkrátka dobře, kdokoliv se dnes hlásí ke katolické církvi, je spolupodílníkem islamizace Evropy. Promiňte, milí přátelé, že vám to musím takhle říct, ale sundejte už si ty šupiny z očí. Tak, dobře. Václave, mějte se hezky a děkujem za zavolání. Taky, není naschledanou. Tak, pane docente, já bych to viděl, mám tady ještě jeden poslední dotaz. Tak to zkusme rychle, Eva se ptá z Tišnova, jestli náhodou to vyhrožování pana Hamáčka nebylo trestným činem, jak vyhrožoval, že kdo bude souhlasit s tím vyvražděním těch muslimů v Christchurch, tak že ho budou sledovat, že ho policie sleduje a trestat a takovéhle. Já si myslím, že to byl trestný čin, ale hlavně nikdo tady nesouhlasil s vyvražděním muslimů v Christchurch. To se nedělo. Já myslím, že mám poměrně dobrý přehled o vyjádřeních těch největších radikálů, které tady v republice máme. A my přece nejsme jaksi krvelačné bestie. My si myslíme, že muslimové jsou naši na špatnou jaksi cestu. Pouze jsou v zajetí bludu nebo v zajetí zla, ale vraždění samozřejmě není žádným řešením. A ten Hamáček, o to nešlo, on prostě vyhrožoval lidem, aby se nevyjadřovali, že jo. Podle mě to bylo trestný čin nebezpečného vyhrožování a normálně by se toho měly ujmout orgány činné v trestním řízení dřív, než se toho ujme jaksi soudce ulice. Ano. Já jsem si to myslel taky, že to je vyhrožování a vyhrožování je trestným činem. Pane docente, já vám moc krát děkuju, že jste se na nás udělal čas. To náročné poměrně, přiznávám, že jdu si dát něco dobrého. Běžte si dát něco dobrého a ať se vám ve vaší práci daří. No a za nějaký čas se zase ozvu na podobný popovídání. Děkuju, no? Děkuju, nashledanou. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo z dnešního pořadu s panem docentem Martinem Konvičkou všechno. A já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi taky loučím a přeji dobrou noc.